Tak dobrý večer všem zúčastněným. Já se chci zeptat, jaký je zvuk. Uděláme si zkoušku. Mezitím bych vás rád přivítal u obrazovky. Zeptal se, jaký byl dneska den. U nás bylo krásně, nádherně, u nás svítilo sluníčko větší část dne. A na tom sněhovém podkladu to dělalo nádhernou atmosféru. Tak nevím, jak na jiných místech naší republiky, ale vím, že v Praze byla nějaká kalamita a na dalších částech republiky udělal z nich trošku paseky. Olomouc zasněžený, vidím. No. A jak to vypadá s mikrofonem? Jak to vypadá se zvukem? S obrazem? Dejte mi zpětnou vazbu. Vidím, slyším, výborně. Vidím, slyším, krásně. Bez sněhu. Takže na severozápadě je to bez sněhu. V Olomouci je sněhu hodně. V Praze je sněhu hodně. Tady v Krkonoších je sněhu tak akorát. Ale jak jsem říkal, je to příjemný. Není tady žádná pohroma, sněhová kalamita, jako v Praze. Takže ještě jednou vás vítám, kamarádi, přátelé, investoři, kolegové. Dneska jsem si připravil na začátek něco o holdingu, něco o tom, o transferu akcí do RSSH3. Mám na to mnoho dotazů, takže bych to chtěl tady shrnout, aby jsme měli jasno, proč se to vlastně stalo a jak se to stalo. Tak hlavně nás samozřejmě zajímá, proč se to stalo. Takže ještě chvilku dám příležitost dalším, kteří se přihlašují. Máme 8:02, tak dáme ještě třeba 2 minuty. Výborně, natáčení běží, ano, děkuji za dotaz, to jsem rád, že mi to připomínáte, protože bych nerad zapomínal. Ono, připomínám, ty nahrávky jsou hojně využívané, myslím, že ten druhý webinář sledovalo potom v nahrávce asi 520 nebo 550 lidí, nepamatuji si přesně. Takže to jsem zavnímal velmi pozitivně, protože mnoho z nás nemá čas zrovna v ten pravý okamžik, ale můžeme to pustit nejenom sobě, ale všem třeba i novým investorům, novým přátelům. Takže to je úžasná možnost. Tak jsem ještě jednou moc rád, když mi to připomenete, protože se může stát, že zapomenu nahrávat. No, tak máme 19 lidí, vítám ještě jednou všechny, kteří se přihlašují. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální koordinátor nebo kurátor pro Českou republiku. Jsem v projektu od září 2016, kdy jsem navštívil Inotrans, náš první Inotrans, kde se jsme představili Unibus a Unibike, ano. Děkuju za nápovědu, tady jsem někde zaslech. Takže tam jsme si s manželkou zainvestovali, potom jsem měl půl rok takového rozmýšlení. Investovali jsme samozřejmě dál. Jak víte, 29. listopadu se nám to poprvé rozjelo a tam už jsem měl úplně jasno od září, teda pardon, od února 2017 jsem v projektu naplno. Já tady teďka nemůžu brát telefony, Milane. Jestli se nemůžeš připojit, bohužel, počkejte, já zkusím pustit. Milane, nemůžu brát telefony,
vysílám, tak si tady však zkus nějak připojit, prostě funguje to všem, připojí se, budu moc rád. Takže tolik ke mně, ano, už je tam, vidím ho. Zkusme si zopakovat, jak vypadá náš holding. Vidíme, když to vezmeme od spoda, společnost Unitsky, společnost založená na území Seychelských ostrovů s názvem Unitsky Corporation, v podobě mezinárodní obchodní společnosti, která reprezentuje zájmy zakladatele projektu pana Unitského, profesora Unitského. Pak tady máme společnost GTE, společnost založená na britských panenských ostrovech s názvem Global Transport Investment v podobě akciové společnosti s ručením omezeným, která je majitelem společnosti Strojné technologie z Běloruska a cílem společnosti je vytvoření příznivých podmínek pro významné investory. No a potom máme RSSA Holding, to jsou společnosti dneska už tři, proto o tom mluvím. Společnosti jsou založeny na britských panenských ostrovech s názvem Eurasian Rail Skyway Systems Holding. A jak jsem říkal, jsou dneska ty společnosti tři, to znamená bez označení, pak RSSH 2 a RSSH 3 v podobě akciových společností s ručením omezeným, vlastníci akcí třídy A a dneska vlastní tyto společnosti 35% základního jmění GTE. Cílem společnosti je vytvoření příznivých podmínek pro soukromé investory, kteří se rozhodnou investovat do projektu. Takže taková ta věčná diskuze, proč jsme na britských panenských ostrovech registrovaní. Já si myslím, že my všichni v tom máme jasno, my všichni, kteří jsme investory, tak jenom zopakuju pro nováčky, je to sídlo společnosti, pan Unitsky vybral proto, abychom se zapojili do britské legislativy, abychom se řídili, aby všechny naše aktivity se řídily britským právem. A jenom připomenu, že většina, to znamená více jak 60% společností, akciových společností, nebo respektive finančních, nebo akciových společností, nechám to takhle, jsou zaregistrovaný na britských ostrovech nebo řídí se britskou jurisdikcí. Já si myslím, že v tomhle to je jasno a umíme to vysvětlovat dál. Pojďme se podívat, jak vypadá jednotlivá skladba akcí, jak vypadá RSSH a RSSH 2 a RSSH 3 dneska. Došlo k transferu, ne dneska, ale v prosinci došlo k transferu akcí v celkovém rozsahu 147 miliard akcí do RSSH 3, přičemž k prodeji nebo k nabídce je 73 miliard akcí, protože my tam vždycky potřebujeme nechat více jak 49% ve společnosti, tak aby jsme měli majoritu, aby pan Unitsky měl majoritu a mohl řídit společnost a aby prostě měl významný vliv v rozhodování. Nebo zásadní vliv rozhodování. Takže to je společnost RSSH 3. Jenom zopakuju, v minulosti došlo k transferu do RSSH 2, kam se transformovalo 73 miliard akcí, přičemž zase k prodeji jich bylo jenom zhruba polovička, nebo míňak polovička, 51% respektive 50% a jedna akcie vždycky zůstanou v majetku holdingu. No a pokud se vrátíme do minulosti k RSSH bez označení, tak tam se transformovalo 60 miliard akcí
a prodalo se jich necelých, nebo prodalo se jich 30 miliard. Ten systém tady vidíte, my investujeme přes Skavě Kapitál, je obslužná společnost, která se stará o to, aby naše investice se umístily v jednotlivých akciových společnostech RSSH a RSSH 2 a 3. A naše akcie, naše prostředky putují do Skyway Technologies Company, kde financujeme rozvoj společnosti Skyway. Takže já myslím, že to je na vysvětlenou asi dost jasné. Společnost Unický kom, to už jsem komentoval, tak ještě snad do třech holdingů RSSH se postupně transformovalo nebo transferovalo celkem 140 miliard akcí, respektive 280 miliard akcí, přičemž k prodeji je 140 miliard akcí. Je to hodně čísel, máte to tady ale znázorněné poměrně přehledně, můžete si to ofotit. Je potřeba tohleto znát, vědět, je potřeba v tom mít jasno. Máme tady, taky jsem tady zmínil, garanční dohodu a konvertibilní dohodu. To znamená, že my nakupujeme podíly společnosti a na základě konvertibilní dohody, jakmile přejdeme do otevřené nabídky, to znamená IPO nebo ICO, v tom případě IPO, tak se naše akcie na základě konvertibilní smlouvy nebo dohody se přemění na naše podíly se přemění na akcie volně obchodovatelné, volně směnitelné na IPO, znamená na burze. No a to, že dneska investujeme do technologie, to si myslím, že je taky asi všem nám jasné, že se blíží doba, kdy my jsme dneska v 13. etapě. Tady bych chtěl zmínit, pokud to už nemám někde dál, ale myslím, že ne, tak bych nezapomněl, 10.2. přecházíme do další podetapy v rámci 13. etapy, kdy dojde ke snížení diskontu. Zatím, jak víme, máme diskont velmi slušný, je to v průměru, řekněme, 1:45. Poté nás čeká další snížení diskontu na konci 13. etapy a tím vlastně se přesuneme do 14. etapy, no a pak už nás čeká jenom 15. etapa. Ty termíny bych tady nechtěl tak úplně zmiňovat, ale víme, že v podstatě je vyfinancováno. K transferu do RSSH 3 došlo k tomu, aby jsme uspokojili významné investory, že tam je veliký, respektive, můžu říct, obrovský zájem o akcie základního holdingu, to znamená o akcie do technologie. A proto, aby se zájem uspokojil, tak se uvolnilo balík akcí, které tady vidíte, to má 36% akcí. Je to taky proto, další důvod je ten, že potřebujeme mít volné akcie po tom při vstupu na burzu, tak aby se dalo obchodovat, nedá se všechno vyprodat, je potřeba mít rezervu na burzu a samozřejmě, jak jsem říkal, 51% zůstává v holdingu, tak aby pan Unický a vedení Skyway mělo rozhodující podíl vždy a vždy mělo právo rozhodovat. No, že tam existují privilegované a neprivilegované akcie, to znamená akcie třídy B, o tom jsem už trošku mluvil. Neprivilegované akcie jsou, tam ty nemají, tam není právo na příjem dividend.
Naopak u privilegovaných akcí třídy B máme my všichni právo přijímat dividendy. Víte, že podle investičního memoranda vždy 20% ze zisku jde na výplatu akcí a, jak jsem říkal už v minulosti, pan Vinický už několikrát přišel s prohlášením, s vyhlášením, že dividendy se v podstatě už tvoří. To znamená, už od dubna, kdy jsme zaznamenali zásadní změny ve financování, my jsme to zaznamenali hlavně proto, že, nebo jsme si to uvědomili hlavně proto, že došlo k přeskočení 11. etapy, to znamená v dubnu se podepsaly první smlouvy s Emiráty, s Arabskými Emiráty a přišly první zálohy a díky tomu jsme se posunuli přes dvě etapy. No a dneska, jak říkám, je téměř vyprodáno RSSH a RSSH 2. V podstatě jsou doprodány a RSSH 3 je tady proto, aby jsme uspokojili, jak jsem říkal, další zájemce, aby jsme mohli pracovat s rezervou pro případný vstup na burzu. No to, co zbylo v GTE, to je v podstatě, pokud počítám i neprodejné akcie z jmenovaných tří společností, tak tam zbývá 35%. Máte to tady rozepsané v tom světlém rámečku. Takže možná by to mohlo stačit k tomu vysvětlení. Pokud si to chcete ofotit, tak si to ofoťte. Máte možnost samozřejmě. Takže pojďme dál, já myslím, že takhle stačí. Jak jsem říkal, pojďme se podívat dál na novinky. Novinky v fuzovkách, ale v tomto případě opravdu novinky. Tady vidíte systém, celý systém Univint a lehkou, ultralehkou trať, která je dneska hotová. Byla hotová už, jak vidíte, v létě. Já tady mám ještě potom snímky ze zimy. Určitě jste to zaznamenali na stránkách. Já se chci jenom zmínit o vlastnostech toho systému a o nějakých datech. Univint má typové označení U4-651, dosahuje rychlosti až 150 km v hodině, kapacita pro cestujících dvě osoby, váha 150 kg, výkon systému 7200 cestujících za hodinu, spotřeba energie při rychlosti 100 km za hodinu je 3,27 kW, anebo pokud to chceme přepočítat na konvenční palivo, tak to je 0,82 litru na 100 km. Univint byl zkonstruován pro řídce osídlené odlehlé oblasti s těžkými klimatickými podmínkami, bez rozvinuté infrastruktury. Po jeho prvním představení na Ecofestu 2018 holding zaznamenal velké množství dotazů, což představuje v podstatě obrovský zájem o tyto systémy. Ten systém se skládá ze tří modulů. Je to tažný modul, spolivací zařízení, závěs a modul pro osobní nebo nákladní přepravu. Takže díky tomuto modulovému uspořádání v podstatě zabezpečuje v odlehlých oblastech jak kyvadlovou dopravu, tak kruhovou dopravu, nepřetržitou kyvadlovou i kruhovou dopravu. To znamená, že v těch těžkopřístupných oblastech anebo v těch řídce osídlených oblastech může dojít velmi levnému, nebo myslím, že vybudovat velmi levné dopravní spojení, které prostě nepotřebuje asfaltovou komunikaci a tak dále. Já bych tady chtěl zmínit termín vytvoření technického úkolu.
Ten termín byl do konce února, konstruktéři dostali zadání do konce února a kdy se začalo se, teď to tady chvilku si otrpělivost trošku hledám, začalo se v červnu 2018, kdy byla vypracována konstrukční dokumentace a v červenci už byl vyroben prototyp. Takže to, co jsme viděli na Ecofestu, to prostě se týče termínu, nemá obdoby. Následně v září byly zahájeny první instalační práce doladění nejen dopravního prostředku, ale komplexu jako celku. V září už to bylo pojízdný, to jsou ty obrázky, co tady vidíte, s tou zelenou trávou. A plnohodnotný komplex vlastně je dokončen teďka do konce února a vidíme, když bych to zrekapituloval, od června do konce února je vyvinut celý komplex k tomu, aby se začal certifikovat, začalo se zkoušet. Ty první zkoušky máme za sebou, vy jste to určitě si načetli, já to tady jenom připomínám, protože jsem zjistil, že málo kdo z nás investuje, prostě sleduje novinky v našich kabinetech. Takže já si teďka vzpomínám na slova Rudy Weigla, jak víte, dlouho působil v automobilových závodech, Škoda, Mladá Boleslav. A on říkal, že vývoj jednoho osobního auta trvá 5 let. Vývoj jednoho osobního auta trvá 5 let. A my tady máme od června do konce února hotový celý systém, včetně vozidla, připraven k certifikaci. Myslím si, že to hovoří za všechno. Myslím si, že tady je potřeba říct, že to, co prezentujeme, to, co známý fakt, že víte co, já když jsem do toho projektu vstoupil, trošku jsem to zmiňoval na začátku, v září 2016, tak a předtím, když jsem se s tím seznamoval, tak mý první myšlenky, když jsem to viděl, tak mi tam lítaly takové věci, jako že tohle já se nedožiju, to je sci-fi. A to jsem velmi brzo přehodnotil a mám jedna z odpovědí je v tomhle, co jsem říkal, to znamená od června do konce února. Tady máme celý dopravní systém ultralehké dopravy. Takže to je odpověď na to, jestli se dožijeme nebo nedožijeme. Co se týče potom výstavby, znáte ty termíny, my jsme naše dopravní technologie, vybudování 1 km dopravní technologie trvá 2 dny v průměru. Takže teď je jenom otázka, jak se v Emirátech začnou domlouvat další projekty. A k tomu se ještě dostanu. Pojďme se podívat dál. Slíbil jsem snímky ze zimy. Tady vidíte dopravní systém provozu. Trošku jsem tady, pokud na to vidíte, pokud to není moc drobný, to, co jsem čet, tak je tady vypsané. Vidíte tady vzadu i 4 domy. Pokud si vzpomínáte, vy, co jste byli s náma na Ecofestu, tak jsme si ty domy prohlíželi, byly to v podstatě hrubé stavby, dneska už vypadá jako dokončené, ale o tom se nechci zmiňovat, protože informace nemáme. Já tady bych chtěl připomenout skutečnost, že jsme teďka ve fázi, a velmi to kvituju už od prosince předloňského roku, ve fázi, kdy se prostě dopředu novinky nezdělují, že se sdělují už skutečnosti, které jsou hotové, dokončené, podepsané, realizované. Takže to je ten případ tady
v mém případě Univintu, kdy nás čeká další expanze dalšího typu vozidla. Ještě se podívám, co jsem si tady vypsal. Je to tady spousta k tomu. Projektování trvalo 4 měsíce, to je období počínaje formováním technického úkolu až po vývoj konstrukční dokumentace. Objem konstrukční dokumentace činí kolem 4000 stránek. Takže teď jsou naplánovány plnohodnotné přijímací zkoušky a certifikace. Certifikace by se měla už uskutečnit na přelomu jara a léta. Takže v létě máme hotový systém. No. Co se týče výhod Univintu, tak vysoká spolehlivost, univerzálnost, široká škála použití, vysoké spotřebitelské kvality, vysoká provozní charakteristika, nízké požadavky na infrastrukturu, jednoduchost a levnost. A já bych možná chtěl připomenout ještě, že nejenom do těžce přístupných oblastí, ale dá se to nakoncipovat nebo implementovat i do míst, kde třeba není most přes řeku, tak v podstatě se tím dá překonat. Bez toho, aby se budovaly mosty, se tím dá překonat řeka a dá se tam tyhle ty moduly se dají měnit, dá se tam namontovat i třeba závěsný systém jenom pro přepravu nákladu, třeba dřeva a podobně. Takže je ten systém vysoce variabilní. No a možná by to už dneska stačilo. Já si myslím, že to je dostatečná prezentace, nebo částečná, ale dostatečná prezentace tohoto produktu. Visí to na stránkách, jak RSV systém, tak na našich stránkách Sky Capital, takže se můžete přesvědčit, že prostě mílovými kroky se blížíme k výsledkům. Chtěl bych připomenout, práce prostě nestojí. Minule jsem ukazoval, že se buduje další hala. I v zimě je tam dokument z toho, jak se prostě nepřestává pracovat ani v zimě, v mraze. Takže výrobní hala se rozšiřuje o další výrobní halu, nebo výrobní kapacita v Minsku se rozšiřuje o další halu. A to všechno se týká Běloruska. No a minule jsem připomínal, co se a ukazoval jsem jako to dokumentaci, jaká stavební aktivita se odvíjí ve Spojených arabských emirátech. Tam to samozřejmě má daleko, daleko větší objem ty stavební práce, pokud zmíníme, že ty první projekty jsou v rozsahu 10 miliard dolarů, tak si umíme představit. Viděli jste ten les jeřábů a umíme si představit, že ty aktivity tam jedou prostě naplno a že to Spojené arabské emiráty myslí vážně. Chtěl bych připomenout duben, kdy se v Arabských emirátech rozjede první trať. Čeká nás, my jsme slyšeli, v Tálích na konferenci jsme slyšeli, nebo jsme se seznámili se skutečností, že od 9. tuším, jestli to dobře pamatuju, od 9. dubna budeme mít přístup do oblastí, budou se tam konat prohlídky. Budeme tam trávit minimálně 9 dní, jestli si to dobře pamatuju, budeme tam přijímat všechny další.
delegace z Česka, takže se na vás, na všechny moc těším, jsme na to připraveni. Budeme se na to i dále připravovat. Očekávám velký zájem a velkou, možná můžu v tuhle chvíli říct, expanzi českých investorů do Spojených arabských emirátů a znova tímto vás všechny zvu na to, aby jsme dělali exkurze do oblastí, kde se probíhají stavební aktivity, kde bychom se měli i svést na první trati a měli bychom se účastnit i, jak jsem říkal, prohlídek všech oblastí nebo většiny oblastí, které tam jsou v současné době ve stavební aktivitě. Takže to byla pozvánka do Emirátu. Já tady mám dál pozvánku na naše motivační akce. Myslím si, že jsme v období, kdy nemá smysl hovořit o tom, jestli ten systém je funkční nebo není funkční. Nemá smysl hovořit o tom, jestli, když s těma názorami se setkám samozřejmě stále, jestli tomu věříme nebo nevěříme, prostě je potřeba si uvědomit, že ty skutečnosti jsou tady, že ty stavební aktivity jsou skutečné, že prostě, jak jsem říkal, můžeme se na ně kdykoliv podívat, tak jak jsme se jezdili podívat do Minsku a do Marina Gorky. Je tady jenom, je tady prostě prostor pro nás, pro všechny, aby jsme do toho zvali další investory, aby jsme do řekněme, jistého projektu, který je velmi lukrativní, pořád ještě pracujeme s diskonty, zvali další investory a máme tady motivační akci, která se skládá ze dvou motivací. Jedna motivace je pro výlet do Říma v období 26 až 30. dubna, 26. ledna až do 30. dubna. Máte možnost zvát investory a pokud se nám podaří pozvat 6 nových investorů, kteří zainvestují $100, anebo 3 nové investory, kteří zainvestují $200, to si myslím, že je podmínka velmi snadno splnitelná. A celkový minimální obrat v první linii bude více jak $10 000, tak máme možnost se zúčastnit výletu do Říma. Ta druhá akce je výlet do Španělska na 7 dní, 6 nocí. Požadavky na kvalifikaci jsou stejné, s tím, že minimální obrat není 10, ale $20 000. Takže znovu je počet investorů, počet pozvaných investorů je stejný, to znamená 6 po stovce, po $100, anebo 3 po $200 jejich investic a, jak jsem říkal, objem investic v první linii je $20 000. Takže tu motivaci jste dostali všichni do mailu, mohli jste ji rozposlat dál, pokud já dneska samozřejmě nemám adresy všech investorů, to ani není možný, ale přesto se snažím to posílat všem na všechny strany, všem, na které adresy mám, myslím, že jich tam mám. Ty moje aktivity se týče mailových spojení, tak se skládají z 10 vždycky mailů po stovce, takže asi v tom rozsahu to jsem schopný rozesílat, ale dál samozřejmě, jak jsem říkal, je potřeba, abyste se mnou spolupracovali, posílali ty motivaci dál. Takže ještě jednou, tady to máte černý na bílým. V češtině, jak jsem říkal, ta motivace je v podstatě
velmi, velmi snadno splnitelná. Týká se to ale první linie, to je potřeba si uvědomit, takže je to v podstatě o tom, jak do toho pozvu sám, já, investory, není to o tom, jak jdu do hloubky a jak pomáhám svým kolegům investorům v dalších liniích. No, to je motivační akce. Asi už bych tady k tomu neměl co dál říct. Pojďme se podívat na to, co nás čeká v našem systému vzdělávání. Jak se připravujeme na expanzi, co se týče adresních projektů, jak se připravujeme na expanzi, co se týče věce. Já bych tady v tuhle chvíli chtěl říct, že nejsou to jenom adresní projekty, které nás čekají v tom množství, které se rýsuje. Víte, znáte ty čísla, jenom v Indonésii se jedná o více jak 2000 projektů a tak dále v Indii. Tam máme potenciál 4,5 milionu kilometrů různých tratí. Ale se týče Jižní Ameriky, Afriky, to už tady nebudu prostě jmenovat. Ale jsou to i další aktivity panionického, jako jsou lineární města, jako je vesmírný program, jako je třeba most překladných materiálů, který nám pan Junický představil na Ecofestu. Jsou to aktivity nebo zabezpečovacího zařízení, to znamená nabídka a realizace zabezpečovacích zařízení podél tratí, to znamená toho inteligentního plotu. A jsou to další a další aktivity, které slyšel jsem už několikrát, že doprava z toho všeho dělá jenom 5%. Takže nás čeká prostě po všech stránkách, nás čekají aktivity a já bych tady byl moc rád, chtěl bych říct, že pokud se do toho zapojíme s tím elánem, tak jako se do toho zapojují lídři a mástři a experti a top experti, tak nás čeká prostě úžasná budoucnost a vždycky tady mluvím o masových investičních aktivitách a na to je potřeba, aby nás bylo víc. Takže pojďme se podívat, jak se do toho dá vstoupit, do toho našeho projektu, jak se dá vstoupit do společnosti Sky Capital. Já si zainvestuju a ocitám se v etapě pokory, to znamená, že já očekávám, že se mnou bude, nechci říct pracovat, já se vyhýbám slovu pracovat, protože pro mě to není práce, takže já očekávám, že ten, kdo mě do toho projektu pozval, tak mě seznámí s dalšími kroky. Proto jsem v etapě pokory, ale ve velmi krátké době se dostávám do etapy podpory, to znamená, že to, co jsem se naučil, já se snažím duplikovat a pomáhám své první linii, pomáhám jim, těm svým investorům v první linii, pozvat další investory a prostě realizuju to, co jsem se já naučil v první etapě, tak tady realizuju ve druhé etapě. No a potom mám tady ten model je, jak vidíte, s třemi investory, 3x3, ale samozřejmě není limitující. Já myslím, že v té první linii mám asi 17 lidí a pak už jsem se
nebo prostě takhle ta první linie stále přibývá, samozřejmě, protože se potkám s lidmi, ale ty moje hlavní aktivity se soustředí na pomoc dalším liniím, dalším investorům. A pokud to takhle pojmeme, tak se dostaneme do třetí etapy. Třetí etapa, jak vidíme, to je etapa sdružování. Stává se za ně mistr. A ta etapa sdružování je, já to tady mám hlavně proto, protože nás čeká nás konference v sobotu, na kterou vás tímto srdečně zvu. A teď jsem chtěl říct, myslím si, ale musím říct, vím, že pokud je země mistr, ale už v té etapě, kdy etapě podpory, kdy já jsem jako lídr, ale hlavně, jak jsem říkal, když se ze mě stane mistr, když jsem v tom období, kdy mám pod sebou tři lídry, tak je to etapa, kdy se musím naučit, prostě, kdy to hlavní je přivést investory do kolektivu. To znamená seznámit stávající investory nebo nové investory se stávajícími investory, přivést je do kolektivu, přivést je do společnosti investorů, a na to je prostě ideální. Samozřejmě, že tady máme systém, který se skládá hlavně z veřejných prezentací, ale to gro, to hlavní, k čemu by to mělo směřovat, jsou konference, které se konají každý čtvrt rok, a ta další konference nás čeká teďka v sobotu. Takže etapa sdružování je o tom, že pozvu nové investory do společnosti investorů, aby oni prostě okusili tu společnost, aby prostě oni se necítili sami, aby viděli, že nejsou sami, aby se prostě seznámili s dalšími investory, aby slyšeli základní prezentaci, aby se potkali s dalšími třeba 40, 60, 100 investory, a aby prostě do toho kolektivu se nějak etablovali. Tohle to je hodně důležitý moment, a tady to je velmi důležitý moment pro všechny investory na pozici master nebo mistr, protože tady už jsme v etapě, kdy už to nejde tak úplně jednotlivě se pomáhat jednotlivým investorům, ale velmi nám pomůže právě tato etapa sdružování, to znamená ten kolektiv, to znamená to, že je přivedu do společnosti dalších investorů, a tady v podstatě celý ten program ty konference udělá práci za mě, a ta kolektivní dynamika tam prostě zabuduje. Víte, že ve všech systémech je to v podstatě podobný. Teď mluvím o systémech referenčního marketingu. Já se tady musím zmínit o tom, že já bych to nechtěl přirovnávat prostě k takovým těm systémům MLM, ale třeba teď jsem si vzpomněl, se mi vybavilo financování Suezského průplavu, ty poslední etapy v roce 2014 a 15, kdy ta etapa, nebo ta poslední etapa, to znamená z obou směrnění Suezského průplavu, tam byl rozpočet přes 7 miliard dolarů a 80% z toho rozpočtu vyfinancovali drobní investoři z Egypta, převážně z Egypta. Tady je třeba i odpověď na to, když se nás ptají, hodně se mě ptají, proč pan Junický nejde do banky a nepůjčí si od banky a tak dále, nebo nejde za velkými investory. Přesně to samé. Před tou samou otázkou stál Egypt. Víte, že to je obrovský, nebo velmi zásadní zdroj příjmu pro celý Egypt, pro Egypt jako národ. A
On stál před otázkou, já Egypt jako stát oslovím velké investory a co se stane? Ten suezský průplav nebude náš. Jo? A participovat na výnosech ze suezského průplavu nebudou Egypťané, ale prostě investoři z celého světa. Tak to samý před tou samou otázkou stál pan Unický a zvolil lidové investování. Proto, jak jsem před chvilkou vysvětloval, tam máme všude zůstává 51% a celý ten systém je nastavený tak, aby to zůstalo v rukách pana Unického, aby to zůstalo v našich rukách, aby to zůstalo třeba, se vrátím k Egyptu, aby to zůstalo prostě Egyptu. Takže i tam došlo k něčemu podobnému, jako je lidové investování, když tam to bylo trošku jinak, nebylo to investování, pardon, se omlouvám, ale bylo to, kupovali se tam dluhopisy. Takže tím jsem chtěl říct, že tenhle ten systém se využívá prostě nejenom třeba společnost MV a podobně, ale využívá se k financování projektu, jako třeba dofinancování tunelu pod kanálem La Manche a podobně k velkým projektům. Je tady na nás, jak se tyhle příležitosti chopíme. Ten náš bonusový účet, já za chvilku se o tom zmíním, je velmi zajímavá odměna z toho, když pozvu dalšího investora. Pojďme se na to podívat. A ještě se zastavím ještě jednou u pozvánky do Brna. Tady vidíte, dostali jste pozvánky do mailu, poslal jsem to i v Messengeru. Tady vidíte pozvánku na 9.2. od 13 hodin. Ve 12 hodin začíná prezentace, takže přijďte včas. Program a cena. A pokud můžete, tak se toho foťte, pokud to ještě nemáte v mailech. Je to, jak říkám, připomínka, pojďte se zúčastnit, pojďte se vzájemně pozdravit, moc se na vás těším. Máme krásný program. Já zdám samozřejmě nechám nějaké překvapení, podobně jako loni v září, v říjnu, pardon. Bude tam bohatý program a budete velmi spokojení. Takže moc se těším. No a pojďme se podívat na to, co mě čeká, pokud budu aktivní jako investor. Mám tady takový model. Při průměrné investici 35 tisíc. To je model, který jsem si zaznamenal někde před 2 lety, když jsem já začínal. Dneska ta průměrná investice je nesrovnatelně vyšší, ale nechám to tam. A pokud do projektu pozvu 6 investorů, tak jak to máte v té motivaci. A já těm všem 6 investorům, já prostě si s nima udělám tu druhou schůzku a já jim řeknu, co mají dál dělat. Já jim nastavím ten systém, já je prostě uvedu do toho systému, já je seznámím se systémem, já ho naučím se orientovat v kabinetu a naučím ho pracovat s marketingem, s tím marketingovým systémem. Tak on, kdyby těch 6 investorů, když těch 6 investorů pozve další 3, jo, oni už udělali jenom poloviční práci, jakou jsem udělal já, tak vidíte, jak se nám ten bonus plní, jak se nám ty bonusy plní, jak nám plní náš bonusový účet. Myslím si, že to je velmi příjemný a já nevím, já ty další systémy neznám, jako je NV a podobně, ale dostat se s tímhle systémem do čtvrtý linie, to se dá uskutečnit, nebo to se může podařit za měsíc a myslím si, že tohle to je velmi slušný příjem za měsíc, pokud tady v těch dalších liniích nastavím to, co jsem se naučil sám v první linii, v té etapě pokory, jak jsem před chvilkou uváděl.
No. Pojďme se podívat dál. Takže těch šest investorů, to je v podstatě o tom, počkejte, já se podívám ještě, jo. Takže já jsem tady to ještě nezmínil, počet oslovených lidí za měsíc 20, úspěšnost 30%. Takže pokud oslovím jednoho investora denně, pokud prostě já se k tomu postavím tak, že si řeknu, já to prostě musím říct všem, já to řeknu všem známým. Máme kolem sebe, každý z nás má kolem sebe minimálně 50 těch nejbližších příbuzných známých. A já jsem měl třeba na svých 50, jinak jsem měl 60 lidí. Nebo když pořádáme svatbu, tak vždycky tam je kolem těch 50 lidí. Takže to jsou takový ty nejbližší. No a potom, když si vezmeme okruh známých, tak se dostane na nějakých 200, 300 lidí. A pokud to těm lidem řeknete, pokud já si myslím, že to není velká práce, prostě jednoho potenciálního investora denně oslovit. A je to o tom prostě mu říct svůj příběh. Není to o tom, že budu vysvětlovat technologii a že ho budu nějakým způsobem přesvědčovat, že to je až to poslední, nebo to je prostě ta největší chyba, kterou můžu udělat, ale já mu řeknu svůj příběh. Já mu řeknu, hele, Pepo, já jsem před měsícem potkal známýho a ten mi představil společnost Skyway a já jsem u toho měl takový a takový pocity. Pojď se na to podívat se mnou. Pojď se mnou na veřejnou prezentaci, pojď se mnou na konferenci. Pojď mi říct, co si o tom myslíš. Prostě svůj příběh. Svůj příběh říct jednou denně. Každý z nás se denně potkáváme s množstvím lidí. Jestli to jsou známí, spolupracovníci někde v našich firmách, jestli to jsou prodavači, prodavačky, jestli to jsou kadeřnice, jestli to jsou, nevím, kam všude mnozí z nás, kam naše kroky míří, kam nás vedou, když někam na oběd a tak dále. Všude se setkám s lidmi a pokud to řeknu jednomu potenciálnímu investoru nebo jednomu člověku denně, tak se mi tady rozbalí takováhle nejbližší budoucnost. To znamená, při úspěšnosti 30%, a já musím říct, že jsem měl tu úspěšnost nesamatelně vyšší na začátku, tak při úspěšnosti 30% já vydělám 75 tisíc korun. Mohu zainvestovat dva balíčky. Tady jsem vybral start a stabil, což je dohromady 27 tisíc. 52 tisíc mi zbyde na obživu. A nominální hodnota těch dvou balíčků je víc než milion korun. Takže tohleto já si myslím, že stojí za aktivitu, že stojí za to prostě asi vstřebat tu myšlenku, říct si, já to prostě chci říct, já to prostě musím říct lidem kolem sebe, já můžu mít motivy různý, můžu mít motiv takový, já prostě chci pomoct těmhle lidem, kteří jsou kolem mě, chci pomoct lidem, které mám rád, anebo chci pomoct planetě. Já prostě, já když to beru ze své zkušenosti, já jsem měl oba tyhle motivy a pro mě to byla obrovská výzva, budu o tom mluvit i na konferenci. Prostě já jsem nikdy v celém svém životě nedostal takovouhle příležitost. Pomáhat takovým způsobem prostě tolika lidem na planetě. Na planetě máme 7 miliard obyvatel. A pokud se, ne, beru zpátky. Ale řeknu to, pokud se nám podaří urychlit implementaci technologie Skyway a toho všeho, co kolem toho, například lineárních městeček, toho celého systému žití, pokud se nám podaří ozdravit planetu,
tak každý z nás můžeme pomoct 7 miliardám lidem tady na planetě. A věřte mi, že ta odměna prostě přijde. Jo, tady jsem to sice takhle spočítal, dal jsem to do tabulky, ale prostě ta odměna, ten vesmír prostě s tou odměnou přijde, ať chceme nebo nechceme. A je to, znovu opakuju, jenom o tom říct si to jednomu známému denně. No. Já bych dneska chtěl, s tímhle tím chtěl končit. Je to, jak jsem říkal, je to velká výzva. Tak, jak to byla pro mě výzva, já bych moc chtěl, byl bych moc rád, aby to byla výzva i pro vás, abyste se s tím ztotožnili, aby jsme uzavřeli, ne uzavřeli, jsem se špatně vyjádřil, ale tu etapu, kdy jsme v podstatě všichni, včetně mě, jen tak prostě živelně investovali a oslovovali ty lidi, aby jsme prostě do toho dali systém a aby jsme společně dosáhli toho, že nás tady bude minimálně 10x tolik, aby jsme prostě dosáhli alespoň počtu investorů, které mají na Slovensku, což je téměř 10x tolik, tak si myslím, že to není velký úkol a vyzývám všechny aktivní investory, aby se hlásili, aby mě kontaktovali. Já si ještě napíšu můj telefon. Napíšu sem i mailovku, aby mě kontaktovali a aby se hlásili do našeho vzdělávacího systému, kde To, co jste viděli před chvilkou, kde prostě vzájemně spolupracujeme na tom, aby jsme rozšiřovali naše týmy. Takže moc děkuju všem. Děkuju za váš čas, děkuju za vaše pohodlí, které jste obětovali. Pohodlí třeba někde na gauči u televize. Děkuju, že jste se zúčastnili. Těším se na to, že se s mnohými z vás uvidíme na konferenci. Mám zprávy o tom, že přijdou i ze Slovenska, takže bude nás tam dost. Nemyslím, nechci tím říct, že nás bude moc. Chci tím říct, že nás bude tolik, abyste byli všichni spokojeni, abyste prostě se seznámili a abyste se seznámili s tím počtem lidí, kteří jsou aktivní a kteří jsou ochotní obětovat sobotu a přivést další nové investory do naší společnosti, do naší komunity. Tak děkuju, loučím se.